Dobrý den, jmenuji se Veronika a ráda bych vám představila naši školičku. Tulipán jsem založila před 8 lety a naším hlavním cílem je nabídnout dětem atmosféru, která jim ulehčí vstup do klasické školky. Pomáhá k tomu prostředí rodinného domu se zahradou, důraz na chutné zdravé stravování a každodenní zábava s přirozeným vzděláváním, jako je angličtina, yoga, dopraváček nebo kreativní tvoření. Samozřejmě myslíme i na to společensky nejdůležitější, naučit se hezky a kamarádsky chovat k ostatním.